Poslední měsíc v roce přináší řadu zajímavých akcí ve Kbelích, a to ve vánočním duchu. 5. prosince, který letos vyjde na pátek, samozřejmě patří svatému Mikuláši. Dá se předpokládat, že jako každý rok ulice zaplaví Mikulášové, andělé a čerti. Letos poprvé ale budou mít i oficiální sraz, a to dole ve Srubu. Podaří se jim vytvořit rekord o nejvíc Mikulášů na jednom místě ve Kbelích? O den později, v sobotu 6. soustřeďte svou pozornost do Lidového domu. Mikulášské setkání pořádají kbelští divočáci. Akce je ale otevřená pro širokou veřejnost. Zahraje tady několik rokových kapel. V neděli 7. se pro veřejnost otevřou dveře klubovny rodinného skautského oddílu Poliana. Pokochat se můžete všemožnými betlémy, které budou vystaveny, a v podvečer můžete zajít do kostela na koncert. Zaspívá pěvecký sbor a je to. Další koncert v kostele proběhne 21. prosince v neděli, tedy pár dní před Vánoci. Tentokrát zdi kbelského kostela rozvibrují hlasy pěveckého sboru Kameráta, který finančně podporuje i kbelská radnice. A ještě než zazvoní Ježíšek, můžete si přímo ve Kbelích vyzvednout světlo z betléma, které se do Kbel dostane jako každý rok díky skautům. Možnosti máte dvě: 22. prosince na kbelské radnici, a nebo přímo na Štědrý den v 10 hodin dopoledne v centrálním parku u tunelu. Sebou si můžete vzít i dobroty pro zvířátka, kterým můžete potom společně s rodinným skautským oddílem Poliana udělat hezké Vánoce.